Sebral, co mohl, hlavně to, co se mu hodilo. Nasadil si pořádnou koženou zbroj, protože železná ho všude tlačila. A rozhodl se vyrazit dál. Místo se mu sice líbilo, bylo tu docela hezky. No ale nenašel tu ani čip, ani chips. Mohl si tak tedy být jistý, že nijak neuspěje. Sice ještě hodlal zbytek místa prozkoumat, tak nějak pro jistotu. No ale o to už ve finále nešlo. Zvažoval, kam dál. Nejpravděpodobnější se mu zdála další cesta na jih. Ale to už ho přepadl další zlý pán. Gustav neměl zlé pány rád. Nevadilo mu, když ho mlátili. Nevadilo mu, když ho sekali. Ve finále mu ani nevadilo, když do něj stříleli. Ale co nesl hodně těžce, tak když do něj někdo podal. Sám Gustav vlastně ani nevěděl proč. Ale podání mu prostě přišlo tak nějak nepříjemné. O bože. Tohle Gustav nepřežije. Gustav přežil se dvěma životy. Jako fakt? O pane bože. To je moc štěstí naraz. To si Gustav snad ani nezasloužil. Přímě řečeno. Fuj, no. Alespoň využije steampaky. No nádhera. A taky využije první pomoc. No, teda možná. Ježiši. Gustave. Sice tě první pomoc učili, ale jak se zdá, moc jim to nevyšlo. No, tak aspoň něco. Tak co pak to tu máme, pomyslel si Gustav. Zátky, vrhací nože, ty měl rád. Ale už je neunesl. Naposledy se Gustav podíval do stanu. Rozhodl se, že by si tu snad mohl alespoň přes noc odpočinout. No a potom konečně vyrazit dál. Zbývalo mu ještě 121 nebo 9 dní, takže času bylo docela dost. Ale zdálo se, že se tady odpočinout nemůže. Pane bože, další nepřítel. To byl pro Gustava problém, ale vyřešil ho kreativně. Schoval se. A čistě pro jistotu vytahl další steampak. Protože nikdy nevíte. Nepřátelé už sice začali Gustava unavovat, no ale byl odhodlán vyjít z boje znovu jako vítěz. Ostatně začal o sobě uvažovat tak trošku jako o šampionu těžké váhy pustiny. Když se podíval na svého soupeře, který v ruce třímal pistoli,
už se mu v hlavě rozezněla úvodní písnička z Rockyho a začal. Bohužel se ukázalo, že svaly jsou sice mocná věc, ale proti bouchačce občas nestačí. Takže chudák Gustav utržil další ránu. Ale nezastavilo ho to. Možná by bývalo bylo lepší, kdyby ho to zastavilo. Tentokrát už prostě vyrazil dál. Prohledat poslední stan a jedeme. Oh yeah. Tak dál na jich. Přes hory a údolí. A bože. Zdá se, že Gustav má... A dobrý. To ani není problém, to je jeden rad škorpionek, pane bože. Gustav se lekl, když viděl, že se k němu cosi z dálky žene. Ale když viděl, že to je rad škorpion, tak se pousmál. Rad škorpiony znal, nebál se jich a upřímně řečeno docela rád se s nimi mazlil. Za cestu si docela dost odpočinul a už se těšil na další dobrodružství. Hlavně se těšil, až se vrátí jednoho dne do Shady Sands a poví své vyvolené, že ublížil spoustě lidem. Byl si jistý, že z toho bude mít ta žena radost. Trošku mu přišla zvláštní, že si přála takovou věc. No ale nechtěl soudit. Sám si dobře pamatoval, že když byl malý, tak si taky přál k Vánocům hovínko. Nejednou. A lidé se mu také nesmáli. No, smáli se mu. Jako, smáli se mu hodně. Ale on jim to neměl za zlé. Čím víc na jich se Gustav blížil, tím víc začínal být nervózní. Bůh ví, jestli něco najde. Ale už když si začínal skutečně zoufat, viděl před sebou velké poloopuštěné město. Další příležitost na nalezení čipu, pomyslel si. Když se okolo sebe rozhlédl, viděl jen pusté ruiny něčeho, co kdysi bývalo město. Plné příšer, zničených věcí, trosek. No, připomnělo mu to trošku občas jeho vlastní hlavu. Bez velkého přemýšlení vyrazil dál. Pozdravit ty zelené, veselé, usmívající se, tlející, leč přesto chodící pány. Dobrý den, zařval Gustav. A v tu chvíli dostal první přestřešku a druhou přestřešku. Tlející pán zjevně nebyl v přátelské náladě. No a Gustav si nerad nechal dávat přes držku. Když složil prvního pána, rozhlédl se a zatvářil se významně, jakoby výhrůžně. Myslel si, že ostatní tím odradí. Ale neodradil. A když viděl, že neodradil, pousmál se znovu, protože ho čekala bitka. Tentokrát pěkně masová a férová. Jedna pecka. Druhá pecka. A hotovo, pomyslel si Gustav. Taková bitva se mu líbila. Nikdo na něj netahal zbraně, nikdo ho nebodal. Všechno hezky, férově, pěstičkama, řekl si. A pokračoval v mlácení lidí. Nebo alespoň on tak tvory nazval. Možná, že někdo jiný by třeba bytosti, které Gustava napadly, lidmi ani už nenazval. Ale Gustav v žádném případě nebyl rasista. No, Gustav nebyl asi ani druhista, protože on lidmi nazýval třeba i křečky. Když byl malý, měl Gustav jednoho křečka, bohužel ho omylem snědl, ale o tom bych raději mluvil snad někdy jindy, nebo možná vůbec. Nebylo to nic příjemného. Po boji byl Gustav unavený. Raději se usadil na celé tlupě mrtvých vůlů
a na chvilku si odpočal. Plánoval, ale hledat. Tohle místo se mu fakt líbilo. Připadal si tady skutečně přirozeně. Byl ve svém živu. Stará mašinka na noviny. Zamyslel se. Ale to už se na něho řítila další skupinka ghoulů. Jak by je snad nazvali jiní obyvatelé pustiny. Ale Gustav se jich nebál. Věděl, že bojujou férově. No, o své férovosti nepochyboval. Věděl, že on sám je hodně férový člověk. Ale možná asi uznáte, že to nebude tak jednoduché. Protože zatímco ghoulové se po Gustavovi oháněli malýma rozpadajícíma se pracičkama, tak Gustav je porcoval do guláše. Obvykle jednou až dvěma ranami. Dobře, občas třemi ranami. Á bože. Gustave, neboj se. Jo, skoro. No. Tehle pán měl výdrž, řekl si Gustav. A nahlas se zasmál. Ne snad proto, že by měl radost z toho, že někomu ubližuje, i když tu radost měl, pořád myslel na svou vyvolenou Katrinu v Shady Sands a na to, co všechno jí bude moct vyprávět. Ale přeci jen měl hlavně radost z toho, že pánovi urval kus hlavy. Pouhou jednou krásnou ranou. Ale nutno říci, že bitva s nájezdníky v táboře pro něho byla mnohem víc uspokojující. Měl trošku pocit, že tam alespoň stojí proti sobě rovný. Tady si začínal myslet, že se vlastně jenom baví. Všechno pro něho byla taková legrace. A ještě jedna rána. Jen co bitva skončila, vydal si Gustav dál. Takové město, řekl si. Tam by přece nějaký ten vodní čip měl být. Ba co víc, on by tam musel být. Nemeškal a dal se do prohledávání. Jak tak stál, tváří v tvář dalšímu zelenému pánu, čekal, že znovu dostane do držky. Ale nedostal. Teprve, když začal prohledávat okolní místnost, tak do držky skutečně dostal. Původně si chtěl s pánem jen promluvit, ale zdálo se, že je dost pozdě. Rozhodl se tedy změnit plán. Upravený plán Gustavovi dobře vyšel, protože pán za chvilku ležel na maděru na zemi. Kdybyste nepochopili, Gustavův upravený plán bylo pána zmlátit, pokud možno, dokud neumře. Nebyl to příliš složitý plán, ale byl to zkrátka plán hodný Gustava. Sice tím proti sobě asi poštval celou populaci města, no,
ale ve finále mu to bylo dost jedno. Přesíze jsem nepřišel kamarádi. Kamarády už si našel v Shady Sands. No. Pokračoval rychle dál. Další, pomyslel si Gustav. Pokrčil rameny a šel máti. Když na něj chodící, tlející pán zařval, že sežere jeho játra, Gustav mu docela věřil. Tlející pán vypadal jako někdo, kdo žere lidská játra. Nehodlal mu dát příležitost a pokračoval v útoku. Bam! Prásk! Když se zpoza stěny vytvořil další tlející pán, Gustav začal přemýšlet. Možná by neměl zabíjet všechny na potkání. Ale rychle myšlenku zavrhl. Byla hloupá. Tlející pán s nožem mu přišel jako poměrně nebezpečný cíl a pokračoval proto v útoku na něho. Útok byl ovšem až příliš úspěšný, a Gustav mohl rychle skončit s bojem. Měl z toho radost. Ve finále místním vlastně ani ublížit nechtěl. Byla to jen taková třešnička na Gustavově pomyslném dortu. Tentokrát už nehodlal riskovat a pozdravil. A byl pozdraven nazpět. Gustavův pozdrav sice nevypadá tak, jak byste si ho představovali. Gustav vždycky zdravil trošku zvláštně. Ale co? O, náhle Gustav slyšel zajímavou zprávu. A, je tady dost vody pro všechny. Set to zařizuje. Dost vody pro všechny, řekl si Gustav. Správce říkal v souvislosti s ohním čipem nebo chipsem i něco o vodě. Takže kdo ví, Gustav se rozhodl ptát dál. Už se chtěl zeptat dalšího tlejícího pána, ale namísto toho dostal pecku čenichovku. Teda, pán ho samozřejmě netrefil. No ale Gustav hodlal jeho omyl napravit. Tím, že pána schodil na zem a chystal se ho skopat. Protože proč ne? O můj bože. Boje už si se začaly Gustava trošku vyčerpávat. No ale věřil, že se blíží k cíli. Takže měl náhle hodně dobrou motivaci. O, bože. Rána zezadu, pomyslel si Gustav. To je ale srabárna. Rána z boku, zařval Gustav. To je ale srabárna. A praštil pána za sebou do ledviny. A pak do jater. A pak do oka. A dostal další ránu zpátky. A další ránu zezadu. A nebijte mě, volal Gustav. Teda volal to spíše stylem, ale to nebudeme teď řešit. Když si vyřídil účty s dalším hůlem, povzdychl si Gustav nahlas. A, že tomu trošku připomínalo, když byl malý. Když byl totiž Gustav malý, často se pral. No a takřka vždycky to bylo tak, že se na něho seběhlo 20 dětí. Většinou to skončilo pro Gustava dobře. Býval nějakou tu odřeninku. Ale samotný boj s dětmi ho nikdy příliš netrápil. Trápilo ho to, že když se děti vrátili k maminkám, mýval většinou problém. Hlavně, když jim urval nějakou končetinu. To se z nějakého důvodu maminkám nelíbilo.
Gustav to nedělal často, Gustav nebyl sadista, ale občas se to prostě stane, chápete? Perete se, no a najednou je pryč jedna ruka. Je to nepříjemný, ale stát se to může každému. A. Bože. Vůlové začali Gustava pomaličku štvát. No a vyřídil je tedy rychle. Proč by si s nimi měl pořád hrát? Konec konců. No jo. Gustavovi se líbilo, že Gulové mají město docela hezky zařízené. Vypadalo to tu celku příjemně, měli křesla, měli starý počítačový terminál, dokonce měli i automat na Nuka-Colu a Nuka-Colu měl Gustav hodně rád. No ale než půjde dál, rozhodl se, že si někde mimo město chvíli odpočine. Přeci jen odpočinek už vážně potřeboval. Rozhodl se počkat alespoň do rána. A když viděl, že by potřeboval ještě trošku odpočinku, rozhodl se počkat aspoň do půlnoci. A pak radši rovnou do rána, protože proč už si neodpočinout. Kdo by řekl, že se bude Gustavovi líbit zrovna ve městě? Jak tak Gustav přemýšlel, kde by mohl narazit na vodu, spatřil náhle, z ničeho nic, kanál. O kanálech četl, respektive mu o kanálech bylo čteno. A dostal nápad. Kudy proudí ve městech voda? No přece kanálem. Rychle odsunul líko a vydal se. Vydal se dovnitř. Stoky, pomyslel si. Jestli tu budou další krysy, hodně mě to nasere. Jen co se otočil dolů, mohl spočinout v klidu, protože krysy tu nebyly. Jenom krtci. No a krtci Gustavovi ve finále tolik nevadili. Dobrý den, pane Krtku. Pomyslel si Gustav a rovnou dal Krtkovi jednu do čeníku. Když se přiblížil druhý krtek, už se to Gustavovi tolik nelíbilo, ale nehodlal se stěžovat. Horší bylo, že krtci docela rádi uchýbali. A útoky krtků byly zuřivé, ale útoky Gustava byly ještě o něco zuřivější. Další dva krtci už se hnali spodní chodbou, ale Gustav měl v plánu bojovat až do konce, i kdyby se na něho sesypalo 50 krtků. Což, jak si pomyslel, dost možná hrozí. Ne, krtci! Počet krtků si se ubýval, ale Gustavovi to bylo dost jedno, pořád ho drápali. Drápání mu sice zdaleka nevadilo tolik, jako bodání, no ale rád ho taky neměl. Jen co bitva skončila, Gustav se mocně zasmál a vydal se prohledat spodní část stoky. No, ke svému zklamání tu nenašel prakticky vůbec nic. Začal přemýšlet.
A s touto bombou se loučíme. Alespoň pro dnešek.